já jsem David a dohromady jsme BMX RMX TV. Omlouváme se, že 2 týdny nebylo video. Tak a dneska máme tady další projížďku, ale nebude to tak někde v lese, ale jsme tady jakoby v městě. Městě si. To je jedno. Takže užijte si video a díky za 10 odběratelů a zdar! no, už ještě jednou tak.